V tomto videu se zaměříme na hledání odpovědí, proč nejsou čínské minibary stejně plynulé jako jiné dražší a značkové stroje a především, zda se s tím dá něco dělat, nebo je to snad neřešitelný problém a trhané ovládání je prostě vlastnost čínského minibagru. I když je trhaný pohyb daň za nízkou cenu, pár věcí vyzkoušet můžete. Jiný problém je ale u malých bagrů s benzinovým motorem a trochu jiný u většího naftového. Liší se podle výrobce a pamatujte, že vždy platí a platit bude, že u každého a nejen čínského výrobku bude cena odpovídat kvalitě. Rozhodl jsem se tady u svého minibagru o hmotnosti 1,6 tuny vyndat a rozbat rozvaděč a kouknout, jak to uvnitř ve skutečnosti je a co za tou citlivostí ovládání vězí. Jak vypadají šoupátka v rozvaděči, jaké jsou průřezy hadic, jaké jsou tam vlastně hydraulické hadice, čínské nebo něco kvalitního, to vše se za chvíli dozvíte. Bagr má při rozebírání najito 90 motohodin. Pro ryze pracovní stroj to není skoro nic, pro domácí a farmářský stroj je to ale několik měsíců různé práce. Předem je třeba říct, že ovládání bagru stojí na několika základních částech bagru. Rozvaděč, joystick pilotního ovládání, čerpadlo. Každá uvedená část má svůj podíl na plynulosti ovládání a také se dá sehnat jako náhradní díl. Stačí hledat, správně zadat klíčová slova pro to, co hledáte, a pak se tyto možnosti objeví sami. Můžete díly i vyměnit a použít jiné, třeba kvalitnější pro jiný bagr a některé vlastnosti bagru takto vylepšit. Tyto díly na čínské minibagry nejsou drahé, takže například poškození hydromotoru pojezdu vás nebude stát 50 tisíc, ale třeba jen 5. Opět připomínám, bavíme se zde o stroji domácí práce, ne o průmyslové verzi. Nejprve něco obecně, co můžete u malých a levných minibagrů vyzkoušet sami. Zajistit lepší plynulost u pilotního ovládání je možné vložením pružin na pístech mezi ovládací desku joysticku a těleso rozvaděče. Pružina může být o průměru 25x2,5 mm, dlouhá asi 30 nebo delší asi 90, kterou si rozdělíte. Bude potřeba celkem 8 pružin. Pružiny zkrátíte na 3 až 4 závity a vložíte na pístek pilotního ovládání na všechny 4 strany mezi tělo a horní desku ovladače. Jediné, co je třeba řešit, je správná tuhost pružiny. Principem vložené pružiny je zajistit v pilotním ovládání vyšší tuhost ovládací páky joysticku. Ta se přestane volně pohybovat a kmitat a pohyb ovládaných válců tak bude výrazně plynulejší. Do ovládání je pak sice nutné vložit trochu více síly rukou, ale ta plynulost za to myslím stojí. Videí na toto téma se dá najít více. V popisu videa je odkaz na jedno takové. V mém případě je tato úprava spíše diskutabilní a po vyzkoušení jsem ji zase sundal. Jelikož můj typ bagru má ovládání sice citlivé, ale plynulejší, také jsem si nechtěl hrát se zháněním ideální pružiny. Časem se k tomu možná vrátím a vymyslím něco jednoduššího. Další možností je vložení škrticího ventilu do hydraulického okruhu k válci, který chcete zpomalit. Sice to jedno z řešení je, ale nedoporučil bych ho, snad jen jako nouzové řešení. Škrtící ventil sice omezí maximální průtlok a odstraní rychlý trhaný pohyb, ale také zatěžuje hydraulický okruh, výrazně zahřívá olej a zvyšuje teplotu oleje, což je problém, protože v létě potřebujete spíše chladit a ne zahřívat. Zahříváním se současně olej ničí, tedy další důvod to takto neřešit. Pokud už se tak rozhodnete, bude nutné škrtící ventil přesně nastavit, takže to bude chvíli trvat, než najdete správné nastavení pro daný okruh a při požadovaných otáčkách motoru. Chce to trpělivost. Rukou si pak můžete vyzkoušet, jak moc se škrtící ventil zahřívá a pokud na něm neudržíte ruku, je to prostě špatně. Na svém bagru jsem škrtící ventil použil u ovládání radice, která je velmi citlivá, ale nepoužívám ji tak často, aby to byl problém. Zkoušel jsem použití těchto ventilů i u pojezdu, kdy jsem nastavil maximální průtok, ovšem toto není řešení, jen krátkodobá výpomoc při stížení prudkých kopců a ventily proto už nevyužívám. Zde je třeba použít regulační typ ventilu, jako je třeba nadstřelový ventil. Nyní se vrátím k rozvaděči mého bagru a k jeho rozebírání. Důvod, proč jsem chtěl rozvaděč rozebrat, je jednoduchý. Šoupátka ovládající přepouštění oleje v komorách rozvaděče jsou zodpovědná za dávkování oleje. To je buď to nárazové, nebo plynulé. Šoupátka proto mohou mít buď ostré okraje bez přechodů, pak je ovládání skokové, nebo s přechodem, tvořeným řadou frezovaných drážek v šoupátku a umožňující postupné a plynulé dávkování oleje. No a mě zajímalo, co tam tedy je. Začal jsem tím nejdůležitějším, a to odstraněním tlaku ze všech okruhů. Stačí pohybat všemi pákami a zajistit polohy hydraulických válců tak, aby nevznikal tlak ani vlastní hmotnosti lopaty nebo ramene. Pak až následuje vypuštění hydraulického oleje z nádrže. Na dně nádrže je sice vypuštěcí šroub,
Ale nespěchal jsem a začal jsem postupně nejprve přes vratnou hadici z nádrže. Byla zima a povětšinou pod nulou, takže olej tekl pomalu. Pak jsem odpojil hadice ze dvou krajních okruhů rozvaděče a vyndal první šoupátka. Zbylý olej z rozvaděče jsem zachytil do plastových vaniček, které jsem měl samozřejmě po ruce. Na obrázcích je vidět, jak jsou v rozvaděči šoupátka vložena a utěsněna. Z vnější strany je na šoupátku nejprve plastový kroužek a pod ním těsnící okroužek. Pak následuje vlastní šoupátko a z druhé strany stejně gumový okroužek a plastový kroužek, který ten gumový drží v drážce těla rozvaděče. Plastový kroužek je pak zajištěn tělesem krytu šoupátka. Zde jen malá poznámka. Použitý okroužek musí být z oleji odolné pryže, takže materiál gumy je z NBR. Pokud použijete běžnou EPDM gumu, rozloží se a přestane těsnit. No a to určitě nechcete. Stejně tak pozor na teplotní odolnost. Chci tím říct, že ne všechny okroužky se dají použít. Na pravé straně rozvaděče na kraji je pojistný přepouštěcí ventil, který slouží k udržení požadovaného hydraulického tlaku v rozvaděči. Vyndal jsem ho, aby bylo vidět, jak vypadá. Jeho nastavení a co s ním popíšu někdy později. Rozvaděč je ke konstrukci bagru kotvem pomocí 4 šroubů. Ty jsem vyndal a rozvaděč uvolnil. Pokud někdo očekával čínské hadice, pak dotyčného zklamu. Jsou tam pouští kvalitní hydraulické hadice Continental a ty, které vedou dále do výložníků a podvozku, nebo by mohly být poškozeny, jsou opleteny ochrannou plastovou páskou ve spirále. Pro úplnost jsem změřil průměry hadic i vstupního hrdla spojek u okruhu hnacích hydromotorů pásu, které limitují maximální průtok a tedy reálnou možnost rychlosti pojezdu. Kdo chce, může si tak vše propočítat a řešit úpravy. Pak následovalo postupné rozpojení všech hadic a na obrázcích je vidět způsob jejich označení barevnými stahovacími páskami. Jedna páska je na spojovacím hrdle v rozvaděči, druhá hned za maticí přední hadice a třetí až za rysovací koncovkou zadní hadice. Tak je potom jednoduché vše znovu sestavit bez nutnosti zkoumání, co kam patří. Na hadicích je mimo jiné vidět značení z výroby nebo popisy hadic. Vše je tedy ve výrobě pečlivě připravováno a promyšleno. Ono to stejně ani jinak nejde, protože místa je tam opravdu málo a hadice musí sedět a mít správnou délku. Při rozpojování je třeba opatrnosti a pokud možno otvory v rozvaděči hned zakrytovat, aby se nikde nedostaly nečistoty. Rozebral jsem a vyndal jsem 5 šoupátek a porovnal, jak vypadají a jak jsou řešena. Provedl jsem oměření rozměrů a drážek. Pokud někdo chce, může si vše propočítat a ověřit, zda průřezy přechodu na šoupátku odpovídají průtoku nebo jsou řešeny špatně. Po zkoumání šoupátek jsem došel k jednoznačnému závěru, že plynulost ovládání je v tomto rozvaděči opravdu řešena a zde tedy problém nebude. Čekal jsem ostré přechody šoupátek bez zářezu pro postupné uvolnění průtoku, ale byl jsem mile překvapen. Se spokojeností ze zjištěného stavu jsem vše postupně skladal zpět a rozvaděč instaloval zpět do bagru. Mechanické části u všech šoupátek jsem očistil a promazal. Zpětná montáž hadic jde v celku rychle, jen je třeba postupovat systematicky a promyšleně a dotahovat postupně, protože později už to je u některých hadic problém. Provedl jsem současně rychlou úpravu v přemostění obvodu z pilotního ventilu do rozvaděče a zkusím to upravit na dvourychlostní pohon. Je to sice jen 7 litrů za minutu, ale vše se počítá. Zda to bude nebo nebude fungovat, se uvidí později, až na to bude více času. Výsledek mého průzkumu je tedy zřejmý. Použitý rozvaděč je s regulovaným průtokem. Problém v ovládání například radice, která je velmi citlivá a uskákaná, nebude v rozvaděči, ale jinde. Když vyloučíme pilotní ovládání, jelikož radice jde přímo z rozvaděče, měl bych proto nejspíše uvažovat o změně čerpadla. Další možností pro úpravu plynulosti pohybu je poradit si s tlakem v okruhu pilotního ovládání, kterým se může upravit citlivost na řízení, ale to už jen v rámci tohoto okruhu. Citlivost radice a pohon pásu to stejně nevyřeší.